Čau, tady Gupirk. Nový video a dneska se podíváme zpátky k Adéle. A to na to, že René šel ven pařit, zatímco Adél nechal doma. A jak se Pepa její bývalej vyjádřil k aktuální situaci. Takže tady máme Reného venku bez Adél na nějaký pařbě. Otevři, vole, držím telefon. Dobře. Bouchnout, jo? Rušení nočního klidu, vole, no. To je strašný rušení nočního klidu, vole. Rušení nočního neklidu. Já ruším váš noční klid, já se vám omlouvám, vole. Hej, okej, ukáž to. To pefuj, lidi, tady jsme ty prachy. Ne, to nemůžu ukázat tady, vole. No? To je sexisticky to, vole. Pozlí to. Každopádně, my jsme tady. Kde to je? Pasohlávky, ty jo. Další TikTok sraz, víš, protože já se strašně moc bojím lidí. Není to spodě, brat. Se strašně moc bojím lidí, to a ne... Moc komentářů, no. Pnu, já jsem vám chtěl ukázat, že umím žít, vole, že jdu ven mezi lidi. Já nekradu, jsem slušná, ona mu tam píše, jo. Nebojím se, vole, na to. René šel ven s kamarády a celou dobu samozřejmě na TikToku. To nevím. Beru, co si o mně myslíš, ale ty vaše staračky, co tam píšete, ho vůbec nezajímá a on se z toho nezhroutí. Včera jsem ti to napsal, Olmínku, já to respektuju, co si o mně, že on se sám přiznal, že tam bydlí on, to je jeho boj, ale já jsem jeho adresu nezdílel nikde. Já jsem sdílel Penny Market a Alza Box. Jo, tohle to. Vy jste mi to psali, že líknu adresu nějakého Jimmyho nebo koho, já jsem to nepochopil, já jsem to nevěděl a zase až tak neznám lore. Jak tam mluvil o tom Penny Marketu, já jsem si reálně myslel, že už jim fakt bobům jako natvrdo přeskočilo. Každopádně Adéla ta v pohodě, ta si pak streamovala tady sama. Od něj zase samozřejmě zpěv. Vesměs jako nic zajímavého. A teď se podíváme ještě na toho Pepeho. Jo, dneska jenom takový rychlej souhrn. Tady Pepa se o tom nějak vyjadřoval o nich. Opravdu si s Adélou nespal. Ne, nespal ani na čtvrtku, bohužel. Že on s ní byl 3 měsíce a nic s ní nespal. Dokonce ani na čtvrtku. A toho Martina, který ho znala, týden pustila na čtvrtku. Můžete tipovat a psát do komentářů, nakolik pustila Reného. Podle mě vůbec, podle mě on ani nechce, podle mě to on fakt jenom jako rejžuje, víš co. A dal bych aspoň, aspoň na čtvrtku bych dal. Je debil. Teda nesmíš. Teď už ne, že jo, teď už asi ne. No. Aha, tak teď má... A má Pepa teď někoho vůbec? Stejně odporného člověka, jako je ona, to si s ní hodí. No tak... Jakoby on ví, zná, ví o koho jde, ví, co dělá, že jo, takže kam. Ale to přece svěděl i ty, Pepo, ne? Už to jsi musel vědět. Musí hrabé a... Přitom ten Pepa fakt nevypadá jako ve finále fakt špatně, člověče. V nich přijde ve finále nejlepší, jak všichni sňatkový podvodník, já nevím co. Jo, tak teďka tady maká a mluví jako rozumně, jako nevím, nevidím do toho, že jo, ale... Co takhle můžu říct, tak vypadá fakt, že není debil úplně nějaký. Tak jo, takže... Psanitejr jako kulás, David ten, ty vole, taky úplný mentál. Se hledali, až se zbyli. On to dělá dobrovolně, jako. Musí to být nějaký záměr, láska to asi není. Není, prostě to má kvůli číslama, hovna. No jasně, teď, když vlastně s tím vystoupil poprvé, tak už... Už mu stoupala sledovanost, tak proč by s tím končil, že jo? A ještě... No hlavně on se o ní teda fakt snažil jakou dobu, co? Je lepší, proč by si ji nezdal domů, jo? Adela furt, fuj René, a pak jak to udělal, jak jsme si říkali minule, přijel, naložil ji do auta, odvez si a jsou spolu, no. Bum, vole. Takže si se vám někdo líbí, přijeď, kopni, nahloší do auta, bum, vole, a je tvoje. No ale tak to ví každej. Každému to je jasný. Minimálně René mu to prošlo. Jo, chudáci děti samozřejmě.
Čekejte, až jim začne škola. Tady ovládá, poslouchá jako pes. Ano, to ona mě taky poslouchala jako pes. I Martina poslouchala jako pes. Vždycky ze začátku. Ale on přijde ten zdor. A tak to snad ti jako holka nemusí poslouchat úplně jak pes, ne? To určitě. A že to jako pes není, ne? On nevím, že je takovej, že si to spíš nechá líbit. Jak říkal v té zprávě, že pro tu popularitu musíš jakoby riskovat. No. Pro tu popularitu musíš trpět, vole. Jo, tak si najdu malej byt a tam si budu jen tak žít. Lehce retardovaného člověka, a využiju ho, že jo. No vlastně, skoro jako Pepe. Já bych samozřejmě znal, já bych do toho nešel, protože vím... A to jsou keci, vole, proč by to jinak pro všechno zakazoval, tohle tamto, nechtěl být vidět. Ty vole, kdo by ji neznal, nebo když už se s ní seznámíš, nebo tohle víš, to tak si projedeš, že jo, to jsou keci. Že by to byla ostuda akorát. A jako ostudu dobrovolně nechceš. Stejně čuchy, to, no. To mě napadlo úplně. No čuchy, jak jsi stekala prsty do prdele a dávala mu to čuchat, jo. To ne, že... To je fakt známka toho, že... fakt je jako hloupá, víš co, jsou pé zvířecí nějaký ty, ne, jo. Když Adéla nechce čukat, tak René chce aspoň čmuchat. Pepa, jak máš názor na to komedie s Renem? No, tak je to komedie, no, jako... Nevím, je taková teď vysmátá, no. Je divná. Divně vysmátá, až to skoro vypadá, že fakt jako jsou spolu rádi a jde to zatím. Předtím brečela, furt, že nemá peníze, najednou teď utočila. Ona je vždy arrogantní, když někoho má, no to... No najednou otočila, protože podle mě půjde k němu a bude muset platit nájem a takhle, že jo? Nebo jestli něco tahá René, nevím. To je pravda, ale já jsem nechtěla, aby taková byla, když byla se mnou. Ten René jich v tom spíš podporuje, aby se chovala arrogantně, když si toho všimnete. Nebejt mě, hodně lidí to neví, ale nebejt mě, tak by byla na ulici a ani o tom nikdo neví. No tak ona vlastně u něj bydlela, no. Tak jako asi jo, no. A tak asi na ulici, tak by šla někam zase do podnájmu, že jo. Jako úplně asi na ulici, ne. Protože tehdy to neříkala tak veřejně, že jí odnikať vyhazuje. Mě by zajímalo, jak ona to má vůbec jako s těma půjčkama, jestli to nějak splácí teda, nebo... Nebo takhle. Určitě jako se mnou měla šanci, no. Já nechápu, proč neprodá to auto, to je prodat normálně i s tím leasingem, že jo? Přenecháš jakoby leasing, že jo? To zahodí. To tam někde akorát hní a ztrácí to cenu. Dělá a teď prostě to dno, no. Když byla z toho, tak si za půjčky, na který pak neměla. No jo, vzala si půjčky, ale aby zaplatila jiný půjčky, protože už neměla peníze. Já jsem řekl... Jako tohle bylo minimálně zvláštní, že se říkalo, že on je nějaký snadkový podvodník, že si napůjčuje tohle tamto a najednou Adéla půjčky. To je jako divný taky je, no, ale tak zase jako nedrželý pistol u hlavy asi a... No hele, nic zajímavějšího už tam není. Tohle pro dnešek stačí. Napište mi něco hezkýho nebo zanechte aspoň like. Já se s vámi loučím, zatím čau.